ještě vám nechám tak jako chvilku na rozmyšlenou, to jsem na vás zvědavý. Není to zase tak malý číslo, to vám poradím, je to docela dost. Podle mě ten, kdo to počítal, tak měl asi běhavku, protože docela jako tam stráví asi dlouho. No, tak, kolik myslíš, že to je dní? 1500? 1500 dní, dobře. Ty jsi druhý nejstarší, tak co myslíš? Já bych řekl 5200. 5200, počkat, přepočítáme 5200 na roky. 5200 dní na roky je více jak asi 10, možná 15 let, ne? Myslím, že to je docela dost, každopádně, jestli tam takhle trůníš, tak je to třeba možný, jo? Tak jo, a kolik myslíš ty? Co? Už to promyslela? Jo, super, tak pojď, rozstřel to. 2000? 2000, no. Naše nejstarší soutěžníci, budeme ti říkat seniorka, ne, nebudeme nosný. Já jsem opravdu stejně starý jako ty, takže já jsem tady možná nejstarší. No, řekla jsi 1500, že jo? Kdo myslí, že to je méně než 1500? Kdo myslí, že je to méně než 1000? To už má, no jako pár vás tady. Kdo si myslí, že je to třeba víc než těch 5000? Jo, takže pár lidí tady jako trůní na záchodě rádi. Dobře, dobře, já vás to nechám. Každopádně, poprosím, takovou, musíme na to mít úplný ticho, protože tady je velký finále a máme tady jakoby už posledního výherce, který si to odnese, takže poprosím ticho, minutu ticha. Jo, docela to utíklo. Každopádně náš výherce je slečna uprostřed. Velký potlesk pro ní. Byla to závodná otázka. Mimochodem správná odpověď je 900 dní. Takže se to všichni přepálili. Přepočtu jsou plus minus nějaký 2-3 roky, což není tak hrozný, ale i tak je to docela ztráta času. Tak, výherkyně tady předávám. Ježíš, nám se to rozlepilo, už to vychala i druhá taška. Předávám ti tady výhru, gratuluju a můžete jít zpátky a my jdeme na poslední kolo.